Česká televize uvádí dokumentární film. Federico Fellini, Jsem velký lhář. Ma non lo sai che la Saraghina è il diavolo? Non lo sapevo proprio. Na své filmy se skoro nikdy nedívám, ale stává se, že náhodou zahlédnu fotografii z nějakého svého snímku nebo v televizi občas vidím kousek některého ze svých filmů, Casanovu, Satyricon. A velmi často si bezděčně pomyslím, kdo jen tohle natočil. Ve chvíli, kdy pracuju, kdy se stávám režisérem, do mě kdosi vstoupí. Jakýsi tajemný obyvatel, jehož neznám, a přebírá otěže. Všechno řídí za mě. Já jen dávám k dispozici svůj hlas, své řemeslo, pokusy o svádění nebo podřízenost či autoritu. Dělá to ten druhý, nejsem to já. Žiju s ním, shodnu se s ním, ale neznám ho přímo, jen z doslechu.
Opovržlivěji. Dio, com'è possibile essere così cretini? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35. Ne, na mě, stop, na mě. Připraveni? Od začátku. Od začátku. Kamera, ticho. Proč nezdravíš římským pozdravem? Teď se dívej na mě, Brambilo. E com'è che t'hanno sentito dire questa frase? Se Mussolini va avanti così, io non lo so. Co si tím myslel? Má to být výhruška? Nevěříš ve fašismus? Nebo je to podvratná propaganda? Nevzpomínám si, že bych to řekl. Možná. Podívej se na mě zmateně. Ale to proto, že já nevím, jak to chodí v politice. Odlož tu cigaretu. Ani o tom gramofonu nic nevíš. O jakém gramofonu? Ale já vážně nic nevím. Vytáhli mě z postele, ani jsem si nestihl uvázat kravatu. Už od dětství mě přitahovaly osobnosti, které obyvatelé mého rodného města pokládali za výstřední. Dokonce na ně dost často hleděli z vrchu. Mluvím o umělcích. Líbilo se mi, že nechodí k holiči, mohou mít dlouhé vlasy. Že se moc nemíjí, že mají špínu za nehty a nikdo jim to nevyčítá. Že nosí pestré oblečení a prochází se zavěšení do krásných dívek. Jedli, kdy chtěli, vařili si sami pod svými přístřežky ve svých ateliérech. Obdivoval jsem je právě proto, že je ostatní považovali za sebranku, za tuláky. Jako kluk jsem si nikdy nepomyslel, že ze mě bude filmový režisér. Měl jsem v hlavě zmatek, ale věděl jsem, že nebudu lékařem, jak si přál můj otec. Ani kardinálem, jak si přála moje matka. Zklamal jsem. Faccia te. Ah, ma me so questi occhi birichini e vanno in bradda sumorosa, le vero per pastricino. Vieni qui, alle. Tu non vuoi mai fare il bagno nel vino, vergognoso. Ma non lo sai che il bagno nel vino fa gente forte come no? Mimo filmové ateliéry, mimo dosah reflektorů, dekorací, zhmotňování představ a snů, daleko odlíčení herců, vydávání příkazů, zkrátka mimo tu atmosféru, mimo plac, cítím prázdno. Ocitám se ve vyhnanství. Může se mi stát cokoliv. Natolik se cítím nepřipravený na to, čemu se říká normální život. Guarda che un me non la fasei. Anna in corsa, fase finta di dormire. Dormi bene, creatureni. Giù te.
dovendo me stanotte. È la notte che ritrattiamo oggi. Non avrei mica paura, ma bisogna stare zitti. E dottor Giustine guarderà scioci in un angolo e lei sarà il tesoro. Coraggio, Guido, che diventa il regme e te. Che ti ricordi la parola? Asa, nisi, masa. Asa, nisi, masa. Asa, nisi, masa. Přitahovala mě revolta, okouzlovala mě. Malý kluk je přirozeně odbojný, protože ho omezují pravidla, tabu, nařízení, která formuluje rodina a škola. Víte, moje generace poznala takové množství tabu ze strany katolické církve, fašistického režimu, politiky. Questo è olio di lisci, non bevi? Non lo bevo, no? Perché dovrei berlo? Che cosa ho fatto io? Lasciami! Il diaframma tanto 5-6. 2 ore. Zaber tu láhev. Che c'è il vino, c'è un buffo. Sto fisso sul 45. Sì. Poslyš, tvůj kolega se kvůli tobě už 4 dny trápí. Snaž se, protože jinak to budeme muset jet znovu. Zeptáš se. Chceš ještě kapku? My ti rádi nalejeme. Máme dost. Pěkně pročistí. Otevři tu pusu, šup. Zakašli. Stop. Guarda tua madre, guardala. Mamma, fermati. Oddio, che vergogna. Oh, che vergogna, che dolore. Oh, che vergogna. Che vergogna. Paměť je tajemná schopnost. Je takřka nemožné ji definovat. Nicméně spojuje nás s tím, co jsme zažili, aniž si to nutně vybavujeme. Přesto nás stále drží v kontaktu s dimenzemi, událostmi a pocity, které sice neumíme popsat, ale víme, že tu byly. Mám přirozený sklon si vymýšlet. Ať už o svém mládí, o vztahu k rodině, k ženám, k životu. Vždycky jsem si vymýšlel. Za nejpravdivější nepokládám věci, které se staly, ale které jsem si vymyslel. Mé rodné město nevyjímaje. Skutečné město Rimini, kde jsem vyrůstal a chodil do školy, se vzdaluje. Prakticky celé mizí a uvolňuje prostor Rimini, které miluju. Doplněnému o detaily, o kterých vyprávím ve svých 2 filmech Darmošlapové a Amarcord. Dnes se mi zdá, že ty 2 od základů vystavěné filmové rekonstrukce Rimini
patří k mému životu víc než topograficky přesně umístěné a na mapách ověřitelné městečko Rimini na pobřeží Jadranu. Jsem zkrátka velký lhář. Tak to je. Myslí to, říká Nietzsche, mluví to, vypráví to, píše to. Psychoanalytikovi je jedno, jestli říkáte pravdu, nebo jestli lžete. Protože i lež je zajímavá a výmluvná. Odhalí toho hodně, stejně jako takzvaná pravda. Mám jistou nedůvěru ke spisovatelům, kteří tvrdí, že říkají celou pravdu. Celou pravdu o sobě, o životě, o světě. Jak poznám, že něco patří k té nejautentičtější části mého já? Upřímně řečeno, nevím. Jistou stálost snad vnímám v pocitu očekávání. Nepoznávám se v tom, že bych svůj život cíleně tlačil jedním nebo druhým směrem. Ty věci přicházely docela samozřejmě a já žil. Žil jsem je a samozřejmě i využíval, jako by bylo všechno předem dohodnuté. A tak to bylo i s mými filmy. Nikdy jsem se nerozhodl spíš pro ten film, než pro jiný. Bylo to jako kdyby, promiňte mi to trošku směšné přirovnání, bylo to jako bych já byl vlak a filmy nádraží. Jako by už byly připravené, hotové, v pohotovosti, v jistém ohledu, skoro natočené. Vzal jsem si správnou ženu, přesně pro mužského, jako jsem já. Potkal jsem ty správné přátele ve správný čas. A pokládám za veliké štěstí, že jsem se nebránil, že jsem se poddal. Že jsem rozpoznal člověka, který mi chtěl v dané chvíli skutečně pomoci. A příliš jsem nepochyboval o tom, zda mám s někým navázat přátelství nebo někomu důvěřovat. To je nádhera. Blahopřeju. Díky, děkuju vám. Byli jsme spolu dost dlouho už před natáčením Silnice. Federico Fellini by netočil Silnici se ženou, kterou nezná. Se ženou, ke které by neměl blízko. Nejde o to, že jsem manželka Federica Felliniho. Jsem víc než jen manželka, která vaří.
Niente, ma se ti vedessi. Perché ridi? Io credo che non potrei tradirti mai. Non fosse altro per non sopportare il ridicolo, la fatica di doversi nascondere, mentire. Si vede che a te riesce facile, invece. Senti, Luisa, mi fa tanto piacere che tu sia qui, ma abbi pazienza, sono molto stanco, ho sonno. Allora dormi. Buonanotte. Ta láska se bez pochyby z části zrodila i proto, že Federico konečně našel domov. Měl postel, každý den oběd. Předtím na tom byl mizerně. Často přespával na nádražích. Zrodil se jejich vztah. Narodilo se jim dítě, ale bohužel Pier Francesco za měsíc zemřel na encefalitidu. Ta smrt nepochybně mohla ovlivnit i vztah těch dvou, protože bylo těžké zjistit, proč ten malý zemřel. A jeden i druhý hledali příčinu toho neštěstí v partnerovi. Film, i když je jeho vznik velice složitý a realizace časově náročná, může existovat i v pocitu, v tušení, v očekávání. Může být i v paprsku světla ve zvuku. V rozhovoru o umění, o uměleckém díle něco tušíte, něco očekáváte. Důležitá je i vůně. V neživém stvoření s touhou žít můžete vidět celý život. Život představuje i chvějící se list. Trávili jsme dny, hodiny, týdny rozhovory ve třech. Někdy u Flaiana, někdy u mě, někdy v autě. Federico řídil. Tehdy měl auto jenom on. Pochopitelně jsme se bavili o ženách a tak se postupně rodil námět na film. Já přepisoval to, co napsal Flaiano, on zase to, co jsem napsal já. Každý něčím přispěl. A Federico to pak dal dohromady. Pracovali jsme tak měsíce. Konečně byl na světě scénář, se kterým mohl Federico při natáčení volně nakládat, měnit ho a upravovat. Ale vždycky vycházel z jasně daného scénáře. Ve filmu Rashomon jsem se setkal s japonským autorem, který dokázal nasnímat vzduch. A skrze vzduch ukázal třeba, jak jde lesem muž se sekerou přes rameno. Slunce se od ostří té sekery odráží a světelné záblesky tančí mezi listy. Je to doklad toho, že film umí vyprávět o světě kolem nás tím nejfantastičtějším a nejkomplexnějším způsobem. Federicovi šlo o to zasít zmatek a skrýt své skutečné záměry. Měl pak pocit, že má prostor cokoliv měnit. To byl ten důvod. Scénář nosil v hlavě. Točil do písmenka podle něj. My museli předstírat, že jsme scénář nečetli. Tvrdil, že je jediný, kdo ho zná. Natáčení filmu
pokládám skutečně za nejpřirozenější a nejspontánnější způsob seberealizace. Vůbec to není nepříjemný zážitek. Kromě potěšení z tvorby, z vymýšlení světa, z vymýšlení hrdinů a situací, z řešení mnoha technických a řemeslných problémů, jak se vyjádřit, existuje i hlubší, skrytější a nestydatější uspokojení. Je spojené s mýtem o Narcisovi, s představou téměř božské moci. V tvůrci je v podstatě vždycky něco z Boha, z věčného Otce. Vypravěč mluví pouze o sobě. Je nucený vyprávět o sobě. Nad Fellinem neustále visí hrozba povrchnosti. A on tráví čas útěkem před ní. Takový byl i Orson Welles. Vymyslel si o sobě lež, která se stala pravdou, ale on věděl, že je to lež. A když mu všichni uvěřili, nemohl to snést. Zajímám se o všechno. Všemu věřím. Přijde mi to pohodlnější a hygieničtější pro duševní zdraví. Jak bych mohl být při téhle práci nedůvěřivý, skeptický nebo příliš opatrný? Profese režiséra mi neustále podává důkazy o tom, že jsem kouzelník. Martine, dotkni se jí. Martine, zvedni se, Hillet. Hirame, zvedni se. Martine? Martine, polip ji. Polip Hirama. Lehni si, Hirame. Podívej se na Martina. Natáhni ruku, pohlaď ho. Podívej se na něj, Martine. Lehni si. Pohlaď ho, Hirame. Malinko se usměj. Podívej se na mou ruku, Martine. Podívej se na něj a pohlaď ho. Otoč se, Martine. Polip Martina, Hillet. Polip Hirama. Lehni si, Hirame. Podívej se na Martina, zvedni ruku. Lehni si, pohlaď ho. Podívej se sem, Hirame, pohlaď ho. Znovu se podívej sem. Stop.
S herci si výborně rozumím, a to dokonce i s těmi nejsložitějšími povahami a zvrtošivými herečkami. Vždycky jsem s nimi vycházel, hlavně proto, že je mám rád. Jsou mi milí. Mám rád tu dětskou stránku jejich povahy. To, jak jsou extrovertní, jak se natřásají jako pávy. Mám rád jejich rozmary. Herci mě z psychologického hlediska fascinují. Spolupracujeme. Loutky jsou rády loutkami, vede-li je dobrý loutkař. Máme ten vší. Salami, prosciutto. Točili jsme scénu v dobovém kočáru. Kočár byl v pohybu, z poháru mělo vychrstnout víno. Ta scéna pořád nevycházela podle představ. A tak tomu Fellini pomohl rukou. Sklenička se vylila na Casanovu. Teď to bylo dokonalé. Sutherland, který hrál Casanovu, jen anglicky utrousil: ten hajzl. Federico to s herci neuměl. Byl nemilosrdný, krutý, neústupný. Byl to diktátor, démon. Prvních 5 týdnů natáčení bylo peklo. Stlumte světlo, pusťte hudbu. Nikdy se nedívá na denní práce. Vybírá si herce, aby představovali to, co ve svém filmu chce. A pak od nich vyžaduje, aby to splnili. Takže mu nezbývá, než hercům vysvětlit, co chce, aby mohl svoji trojrozměrnou vizi převést na dvourozměrnou. Toho neskutečně irituje a začne křičet, skoro jako malé dítě. Někdy to přeroste až v hysterii. Seď na kraji židle, popojdi trošku blíž, roztáhni nohy. Popojdi kousek tam. Ty, pojď blíž ke mně. To je ono. Tu nohu posuň, ne tu druhou. Nakloň se dopředu, ale ty ruce nech tam, kde byly. Trápení herců a kameramana Pepina Rotuna. Křik. To byla nedílná součást procesu. Donalde, na místo. Ticho. Souložíš ten obličej těsně na ní, takhle, na ten prs. Takže ticho, prosím. Hudba, jedeme. Přišel se 3 stránkami textu nové scény s monologem a řekl: chci, aby ses to naučil. Dokdy to mám umět? Za 5 minut. Neuvěřitelné bylo, že jsem to za 5 minut skutečně uměl. A tu scénu jsem odehrál. Jak vidíte, když mluvím, pohybuji rty. Po 5 nebo 6 týdnech zoufalství mi dal jeden hlavní pokyn. Rty pevně u sebe.
Byl to už starý muž, ale choval se ke mně, což jsem do té doby neznal, jako ke skutečnému herci, nebo ještě líp k herečce. Byl jsem středem pozornosti a on všem nakazoval: říkejte mu Kim, jako Kim Novaková. Kde je Kim? Pojď sem, Kim. Jsi tak krásná, Kim. Udělal mi kresbičku, nakreslil mě s takhle velkým penisem přímo v akci. Můj první den na place se odehrával na římském letišti. Piero Tosi mi navrhl báječný kostým. Neobvyklý, nadčasový. Fellini pro mě vymyslel neuvěřitelně bledý odstín make-upu s kapkami oleje, aby to vypadalo, že se potím. Vypadal jsem hodně ujetě. No, basta. Pak jsem si ale uvědomil, že se začíná natáčet. Přivolal jsem ho, prostě jsem na něj mávnul. Podíval se na mě, jak bych to popsal, jako bych byl právě oživlá loutka. Kývil jsem na něj: ano, vy, pojďte sem. Přišel ke mně a zeptal se, o co jde. Poslyšte, jsem anglický herec. První herec, který pracuje s maestrem Fellinem. Jsem poprvé v Římě. Tohle je první natáčecí den, první záběr. Chci, aby mě někdo vedl. Řekl mi jen: poslouchej, Terentino. Včera večer jsi hrál naposledy v divadle. Hrál si Macbetha. Teď je konec. Byl jsi na večírku. Spousta whisky, hašiše, kokainu a sexu. Vlastně šlo spíš o orgie, než o večírek. Urostlý černoch. Ty si užíváš s ženou a ten velký černoch s tebou. Orgie, sex, whisky, kokain. Noc sexu, pití a ráno tě někdo vysadí na letišti a dají ti na jazyk LSD. A teď si tady. All our yesterdays have lighted fools the way to dusky death. Out, out, brief candle. Life's but a walking shadow. A poor player that struts and frets his hour upon the stage and then is heard no more. It is a tale told by an idiot, full of sound and fury. Je namol a v dálce vidí krásnou ženu. A jelikož je to sen, najednou je až u něj. Neviděli jsme, jak se blíží, ale je u něj a řekne mu něco krásného. Jsem tu pro tebe. Přišla jsem kvůli tobě. Jsem ta, kterou jsi vždycky hledal. Jsem tvá žena, tvá milenka, tvá přítelkyně. Fellini si klekne na zem pod kameru, začne jí masírovat nohu a přitom říká 1, 2, 3. A ona s kožešinou před ústy opakuje 1, 2, 3. Noi due avremo una vita serena e leale. Avremo una vita vera. Quella che tu e io cercavamo da tanto tempo. Non hai avuto fede, ma hai avuto fiducia e hai trovato me. Sono io quella che tu aspettavi. E sono qui con te. Sempre. Ruby, it's you. They say
like a flame. Into my life you came. Snažím se být pohotový. Tak mohu vstupovat do služeb svých představ a taky je zhmotnit. Každý nový film se liší od toho předchozího. Každá chvíle je docela jiná. Nevytvořil jsem si systém. Nelze podle mě učit, jak dělat film. Má pracovní metoda je založená na tom, že jsem pohotový a otevřený. Věřím, že tvůrce je v jistém smyslu médiem. Je pouze myslí, nervy, tělem, rukama. V podstatě je jenom schránkou, ve které se zabydlí sen, fantazie, nápad, pocity. A pak z něj vyvstanou postavy, situace a příběhy. Role tvůrce je v tom, že je s pomocí svého řemeslného umu a zkušeností zhmotní. Tvůrce je médium a řemeslník. Miluju filmový plac, plastové oceány. Nesnáším přírodní scenérie, skutečné lodě. Pro mě to bylo ideální. Být figurínou, loutkou. I mé srdce je loutka. Má mysl, můj mozek, můj hlas jsou loutky. Stávám se kouskem látky a z toho vzejde něco magického. Fellini je tím katalyzátorem. V tom smyslu je médiem. Posadil mě do Ferrari. A já si uvědomil, že most, po kterém mám jet, je zbořený. Zařadil jsem zpátečku. A zastavil jsem. Pak jsem vykřikl. A jak jsem křičel, prudce jsem zařadil. Bylo to moje rozhodnutí, nic mi neradil. Řekl, udělej pauzu a pak... Nikoho k sobě nepustí. Nejdřív si myslíte, že ano, protože je velmi pozorný, milý a vřelý, ale neřekne vám námět filmu. To je hrozné, protože vám neřekne pravdu. Hledá herce, který překvapí. Proto je největším Felliniho hercem Marcello, protože je jediný, komu je všechno úplně jedno. Na nic se neptá, ráno dorazí, unavený, mezi záběry pospává. Fellini mu řekne, běž ke dveřím. A on jde ke dveřím. Zatímco anglosaští herci kladou otázky. Ano, jdu ke dveřím a mám je otevřít? O to se nestarej. Pepi? Dělej, Marcellino, běž, běž, vstáň. Krucinál. Stop. Proč tě pořád volám? Je to tak na každém natáčení. Nebylo to dobré? Kam šel ten pes? Šel tam. Měl zůstat tady nebo zmizet. Nebo aspoň jít od tebe. Ne se točit okolo. Ten pes má jít pryč. Vadí vám, že se na vás dívám? Nedívej se na mě. Nedívám se. Připraveni? Takhle to bude. Nelíbí se vám, že se na vás dívám? Už se dívat nebudu. Je to jasné? Nemyslím si, že pojem improvizace se hodí k pojmenování procesu umělecké tvorby.
Je to naprosto nevhodné slovo. Dráždí mě. Já bych slovo improvizace nepoužil. Zvolil bych jiné. Řekl bych, že je nutná ochota. Ochota být otevřený tomu, co se rodí. Tomu, co je zatím beztvaré, neuspořádané, chaotické a sotva načrtnuté. Uno che non giura il falso 10 volte al giorno, tutti i momenti. Basterebbe questo. Quello che fai è il meno. E non sapere mai, mai una volta sola la verità, neanche per le cose più piccole. Luisa, ti voglio bene. Ma tu menti come respiri. Me la ripeta questa. Ma tu menti come respiri. Ecco, adesso si rialza in piedi. Che sfacciato. Una sfacciato. situazione dura, aggressiva. Dammi un po' i copioni. Ecco, Luisa. Cose della sua vita. Già. Ah, ma questa è la Sì, prende principessa. questa battuta. La Perché non sono conosco. sola, forse? Perché non sono sola, forse. Che cosa mi dai tu? Che cosa ho davanti a me? Guardi qua, adesso metta gli occhiali. Ripeta quest'ultima battuta. Perché non sono sola, forse? Però, signora, lei me la deve dire sì con aggressività, ma anche con profonda amarezza. Lui ha detto, ma come ti vuoi separare, vuoi restare sola? Ma cosa fai sola? E lei risponde, perché non sono sola adesso? Coraggio. Guido, ma su questa non dovremmo Perché avere non dubbi. sono sola adesso. È perfetta. Che cosa mi dai tu? Che cosa ho davanti a me? Guido. Beva. Všechno se dá zpětně na základě zkušenosti interpretovat jako takové pauzy. Nutné neshody, které otevírají možnost něco změnit, něco doplnit. Udělat úpravy, které by předtím člověka nenapadly. Na začátku týden 2 film režíruju já. Potom je to naopak. Film řídí mě. Předpokládá, že vnímáme improvizaci jako proces, během kterého se podrobujeme řadě zkoušek. Až do okamžiku, než na něco přijdeme. A celý film je improvizace. Raz, dva. Raz, dva. Řekneš raz, dva, pak tiše, 3 a 4. 3 a 4. Ne, raz, dva, 3, 3, 4. Houby, počkej, až se ukáže. Raz, dva. Raz, dva. Ano, tiše. Raz, dva. Raz, dva, 3. Ne, kam spěcháš? Počkej na něj. Raz, dva. 3 a 4. Tak co, jak to vypadá? Kamera. Počkej, smějte se. Raz, dva, 3 a 4. Stop. Nikdo nepočítal. Nikdo. Jen ta dívka. Denně jsem byl na place a jediný, kdo odříkával čísla, byla ta šampionka v plavání. Ti ostatní, to byl mix Felliniovských tváří a špičkových herců. Dubbing používal, když se mu líbil herec, ale ne jeho hlas. Když se mu líbila kapka, ale ne zvuk, který ji vydávala, tak prostě změnil zvuk. Film je jednou z forem uměleckého vyjádření. Víc než kterákoliv jiná disciplína se blíží životu. A proto vyžaduje přesnost. I v dýchání, v gestech, v postojích. Vyjádřit sen, fantazii, to je matematicky přesná operace. Je to stejné, jako kdybyste vysílali kosmickou loď do vesmíru. Potřebujete právě tuhle zelenou, podobně jako v malířství. Stín musí mít tenhle obrys. Je třeba být úzkostlivě pečlivý jako sám život. Ten se může jevit nahodile, ale ve skutečnosti je ve své rovnováze nesmírně precizní. Vidíte? Nos je odtud sem falešný. Protože Donaldův nos končí v tomhle místě. Brada
je odtud až sem taky falešná. Trochu jsem ji zvedl a prodloužil. Donald nemá takhle vysunutou bradu. Vlasy jsme zkrátili o 7 cm. Odtud až sem. Vytrhali jsme obočí, protože po ostříhání vlasů se proporce změnila. Najednou měl moc vysoké čelo. A tak se obočí nalepí sem, protože Donald má své obočí tady. Dostal jsem falešné obočí. Ptal jsem se ho na důvod. Nikdy mi přímo neodpověděl. Zeptal jsem se ho, co to znamená. Kroutil se. Nevím. Otazník. Vypadá to, že se pořád vyptáváš. Navlékl mě do tmavomodré košile. Látka na ní stála $700. Byla to krásná košile. Mám ji na sobě ve scéně, kterou nakonec nepoužili. Ve scéně milování s mužem. Trval na té látce a na té barvě. Nechal rozebrat dekorace, protože nebyl spokojený s barvou. Nějaká síla mě pohání, abych se zapojil, abych pomáhal. Cítím potřebu pomáhat kameramanům. Dávám na místo určité předměty, věci, vytvářím drapérie. Třeba o látky se starám já, protože souvisí s malbou. Malíř si přece nemůže najmout někoho, kdo by za něj dělal tahy štětcem. Film je blíž malířství než literatuře nebo divadlu. Jsou v něm objekty, na které dopadá světlo. Potřeboval lidi, kteří mu podsunou své nápady. Naše nápady stály vedle těch jeho. Bylo třeba jít po cestě souběžně s ním. Někdy jsme ho dohonili, mohli jsme mu říct svoje a vrátit se zpátky na cestu. Miloval pláž Fregene. Cestou tam jsme míjeli řady plastových skleníků. Připomínali moře z plastu. Pak jsme dorazili na pláž a před sebou jsme měli opravdové moře a on povídá, vidíš to moře? Podívej se na něj. Tak takové být nemůže. V tom smyslu, že musí být jen jako kašírované, ale uvěřitelné. Nejsložitější bylo vytvořit celé moře z ničeho. Zkoušeli jsme to s vodou, ale to vypadalo reálně, proto to moc nefungovalo. Reálné není pravdivé. Tak jsme použili plast a ten vytvořil magické pohledy. S přispěním světla. Uděláme to ze 2 vrstev. Nikdy jsem Federikovi neříkal, jsem připravený. Vždycky jsem říkal, jsem připravený na změny. Takhle se to zvládne. Už při čtení scénáře si představuju světlo. V hlavě si promýšlím architekturu osvětlení. Jak bude scéna nasvícená? Proč musí být nasvícená právě tak a ne jinak? Jaké pocity to v divákovi probudí? Osvětlení je mostem mezi kamerou a divákem. Má divákovi film zprostředkovat co nejjednodušeji, nejrychleji a nejefektivněji. Nikdy nestavte překážky mezi diváka a příběh.
Co je základní složka obrazu? Co byste řekl? Světlo. Obraz něco vyjadřuje. Vyjadřuje myšlenku, pocit, atmosféru, vzpomínku. Hledí divákovi naznačit něco, co se týká nejen herce, ale i diváka samotného. Myslím, že takový obraz je nabitý významy. Je duší filmu. Nakonec se rozhodl nechat scénář tak, jak byl. A film dodělat přímo na place. Mně nezbylo nic jiného, než se podvolit. Já natáčení odjakživa nesnášel. Na place jsem za ním mockrát nebyl. To nebyla moje práce. On na place žil. Filmový tvůrce je při dotyku se svým nevědomím chráněn líp než jiní tvůrci. Chrání ho jistý rituál, kterého se snad podvědomě drží. Zabývá se štábem, osvětlením, tím, že se zapínají a vypínají reflektory, zkoušením, různými fázemi natáčení. Neustále navrhuje nové nápady, scénografické a choreografické, prostě finguje. Vytváří falešné moře, falešné louky, falešné bouře. Ta fikce, celé to představení, je pravděpodobně jen opakujícím se ochranným magickým rituálem. A děje se nevědomně. Díky. Do toho? Dones skleničky. Elizabeto, dones skleničky. Pojď. Ano, pojď, Julieto. Podívej se tam. Tam se podívej. Další záběr. Ochutnej. Řekni, jak ti to chutná. Výborné. Co to je? Sangria. Tupí ve Španělsku. Napij se ještě. Pasquale, je to dobré? Parádní, jinak bych se ozval. Je vidět ruka? Není. Španělský nápoj. Teď je vidět. Zatím nepij, až řeknu tam. Podíváš se tam. Přichází pisu. Tak. Jedeme. Sorrisi, eh? Hey? I really envy you. Mé filmy vznikají, protože podepíšu smlouvu. Vezmu si zálohu, kterou ovšem nemíním vracet. A tak mi nezbývá, než ten film natočit. Už jsem to říkal. Možná vám to připadá jako vtip, ale taková je pravda. Absolutně nevěřím na úplnou tvůrčí svobodu. Jak by taková svoboda dopadla? Nejspíš by dovedla tvůrce k tomu, že by nedělal nic. Pokud tvůrci hrozí nějaké nebezpečí, přichází totální svoboda. Čekání na inspiraci, tyhle romantické řeči.
Z psychologického hlediska jsou tvůrci narušitelé. Mají dětskou potřebu porušovat pravidla. K porušování pravidel potřebujete rodiče, ředitele, školy, velebníčka, policii. Dejte mi peníze. Nechtěl vydělávat, ale chtěl je mít. Producentovi říkal, sežeňte peníze, já je utratím. A taky to dělal. Byl jako papež v období renesance. Utrácel horentní sumy. To mohl jenom Fellini. Nikdy se necítil provinile. Svěřujete se do rukou někoho, kdo je vlastně odhodlán vás zničit. Právě tak točí. Prostě to musíte přežít. Nebo do toho nejít. Potřebuju střed. Potřebuju někoho, kdo mě vydráždí, kdo mi odporuje. Tím ve mně nakopne energii, nutnou k obhajobě toho, co dělám. Potřebuju protivníka. Existuje horší věc než protivník. Pohrdání. Gino, pan chce volat do Říma. Buonanotte, signore. Buonanotte. Marcella, quella telefonata da Roma, urgente. Buonanotte, signore. Buonanotte. Ma no, non mi sento offesa. Una cosa sola può offendermi. Oh, ma tu mi conosci. Chiamane nella media. Via, vi chiamo dopo. Salve, commendatore. Se tu ti ginocchi davanti a me, davanti a te, che devo fare? E alzati, se no ti fai male. Come stai, Guidino? Come va? Buongiorno, commendatore. È arrivato il sole nostro. Che strillava sempre. Dov'è la piscina? Piccini, ancora dobbiamo arrivare, stati quieta. Ti ha fatta bene la cura? Sì. Ti senti bene? Che cos'è? È una sciocchezza. Oh, ma sempre a farmi regali. È proprio uguale al mio. Non si carica mai. Orologino, orologino, orologino. Prego, signori. Commendatore, osegui. Osservate l'orologino. Beh, giovanotto, ti sono schiarite le idee? Sì, mi sembra proprio di sì. Comincio a... Commendatore, ho la firma degli americani in tasca. You're the famous captain from the Ve chvílích hluboké deprese na začátku natáčení filmu, který jsem chtěl vzdát, se mi zdál sen. Přijali mě ve skromném příbytku, kde žil Picasso. Přivítal mě, připravil mi omeletu z 12 vajec, sám ji usmažil a pak mě vyzval, abych se posadil. Dal mi utěrku, abych se neušpinil. A povídá, nikdy se neušpiň. To bylo v tom snu a pak jsme se o tu chutnou omeletu rozdělili. Vzpomínám si, že v tom snu se mnou celou noc rozprávěl, jako bych byl nějaký jeho dávný přítel. Zdálo se mi o něm dvakrát. Po druhé už mi ale omeletu neudělal. Byl ke mně otočený zády. V tom snu jsem byl na moři a chtěl jsem se otočit a dostat se na pevninu, protože moře potemnělo, vzdouvalo se a obloha se zatáhla. Měl jsem pocit, že břeh se až příliš vzdálil. V tom jsem uviděl Picassovu holou lebku s korunou bílých vlasů, jak se vynořuje z olověně šedých a hrozivých vln. I jeho mohutná ramena usilovně plaval. Volal jsem na něj, chci to otočit. Zavrtěl hlavou a řekl ne a vyzval mě, ať plavu. Nezdá se mi, že bych se nechal někdy ovlivnit, nebo že bych se ve svých filmech snažil představit jakousi Picassovskou vizi. To si nemyslím. Ale Picasso jako zdroj inspirace, jako zářivá síla, podnět, impuls, povzbuzení, to ano. Una crisi di inspiration? E se non fosse per niente passeggera, signorino bello? Se fosse il crollo finale di un bugiardaccio senza più estro né talento? Sgulp? Jako autor pochyboval. Je důležité odlišovat člověka a autora.
Ale tady do toho vstupuje i jako muž. Jako autor ve svých filmech odhaluje své ženě, co je zač. A v tom spočívá velké Federikovo ponaučení. Chce obhájit své umění, zpovídat se. To je to hlavní. Přiznává, jaký skutečně je. Nemyslím si, že je možné definovat nebo vést jasnou dělící čáru mezi minulostí, přítomností a budoucností. Mezi smyšlenkou a vzpomínkou na něco, co se skutečně stalo. Nemyslím, že ten, kdo si zvolí tohle povolání, nebo někdo, jehož posláním je vyprávět příběhy, je schopen to odlišit. Od okamžiku, kdy vytvoří svět, svůj vesmír, je ten jím stvořený vesmír úplný. Zahrnuje nejen topografický prostor či popis hrdinů, ale i čas. Ani čas není reálný. Più come? Più da porca. Vieni qua, dammi la matita. Bello questo lampadario. Sì, sì. No, perché voglio prenderlo Ma per stai casa ferma. mia. Come si chiama questo albergo? Della ferrovia. Ah, voglio scrivere a mio marito, così mi manda subito un espresso. Vedessi che belle lettere che mi scrive. Poi te le faccio leggere, eh? Sì, sì, ma se non stai ferma, non... Fai la faccia da porca. Squeak, esci fuori nel corridoio. Ah, ma allora è una parte che devo fare. Sì. Mi hai preso per una delle tue attrici. Vai fuori. Perché? Credi che non sarei capace di fare come loro? E invece no, sai, non mi piacerebbe mica fare quella vita lì. A me piace starmene a casa. Su, esci che io dormo. Di un po', se la facessi sul serio questa cosa, saresti geloso? Ma perché? La faresti sul serio? Chi lo sa? Marcello je ohromný. Dokázal být Federikem Fellinem, přitom si nebyli fyzicky podobní, ale napodobil jeho gesta, způsob, jakým mluvil do telefonu. Proměnil se ve Felliniho se vším všudy. Para. Respiro. Buongiorno. Buongiorno. Nemít víru je únavné. Zasekneš se, stavíš překážky a hranice. Zatímco víra podle mě vychází z onoho nejasného pocitu, který pokládám za základní a ve kterém se poznávám. Očekávání. Víra zahrnuje očekávání. Nerad bych dával předchozím slovům nějaký mystický nádech. Popravdě hovořím o stavu mysli, o každodenním rozpoložení. Mám dojem, že pocit očekávání mě nikdy neopouští. Ale když se mě zeptáte, na co čekám, uvedete mě do rozpaku.
Adesso vengo! Sarghina, la rumba! Ecco, qui. Žena je neznámá planeta. Je tou částí, s níž by se muž rád spojil. Doplňoval se s ní, klenul se, tvořil jednotu, celek. A právě proto je také jeho neznámou, temnou částí. A tak ho zároveň přitahuje i děsí. Sex, to byla rozkoš, klam. Ve sladkém životě zobrazil jednu z bolestí svého života, postavu, která chce spáchat sebevraždu. Ale zbavil se jí. V jedné větě všechno shrnul. Podle mého se mu tím opravdu ulevilo. Osvobodil se. Řekl mi, Rinaldo, dokázal jsem ji odpálkovat. V té větě bylo všechno. Delizioso! Incredible! Salaud, menteur! Je suis venu de Paris. Qual est la mia parte nel film? Ah! La mia parte! Ah! C'est la morale d'un film! No! Guido che ti ballerà la conga, ti piaceva tanto il mio pancino! Ah! Signora Luisa, ma aiuti lei! No, cara, sono affari di mio marito. Se lui ha deciso così, è così. È il regolamento. Guido, sbrigati che la minestra si fredda. Ho da fare, non lo vedi? Che uomo straordinario. Slovo strach se mi zdá přehnané. I když o pocit strachu má tvůrce pečovat, to platí obecně. Domnívám se, že člověk se bez strachu neobejde. Ten, kdo se nebojí, je podle mě hlupák nebo robot. Strach je pocit, který k člověku neodmyslitelně patří. Myslím, že do ženy si promítáme pocity očekávání. Odhalení čehosi, příchod poselství. Trochu jako v Kafkově povídce Císařské poselství. Namísto císaře dosaďme ženu, císařovnu, která před nějakými miliony let vyslala poselství, jež nikdy neproniklo k adresátovi. A to je dobře. Mám totiž za to, že potěšení života spočívá v čekání na zprávu a ne ve zprávě samotné. Dlouhý příběh, který tvůrce vypráví svou prací, je zkoumáním odehrávajícím se na různých úrovních. Je to hledání rukopisu, koherence, sdělení toho podstatného, co nejpřímočařejší, nejspontánnější, nejúpřímnější vyprávění. Je to hledání, jak se vyjádřit naplno a bezprostředně. Jde o hledání té nejautentičtější části sebe sama, tedy sebe samého. Tu saresti capace di piantare tutto e ricominciare la vita da capo? Di scegliere una cosa sola e di essere fedele a quella,
Riuscire a farla diventare la ragione della tua vita. Una cosa che raccolga tutto, che diventi tutto, proprio perché è la tua fedeltà che la fa diventare infinita. Saresti capace? Ecco, ascolta, se io ti dicessi, Claudia... Da che parte si va? Non conosco la strada. E tu? Saresti capace? Ci deve essere la sorgente qui vicino, senti. Prova a voltare di qua. Mým prvním filmem s Fellinem měla být Cesta Giuseppa Mastorny. Měl to být černobílý film, ale nikdy se nenatočil. Nicméně udělali jsme přípravu, postavili se dekorace. Byla to obrovská výprava. Interiéry, exteriéry. A pak, když se mělo začít natáčet, Fellini onemocněl. Léčil se s rakovinou, kterou ovšem neměl. Byl alergický na léky, které mu podávali, a málem zemřel. Cesta Giuseppe Mastorny je projekt, který se v posledních 30 letech vynořuje s železnou pravidelností s každým koncem natáčení. Jako by mi připomínal, tentokrát jsem na řadě já, teď budeš pracovat na mě. Příběh sice zůstal nedotčený, ale ta atmosféra, intimní a tajuplná, živila všechny moje filmy. Uhnízdila se ve všech filmech, které jsem od té doby natočil. Něco z Mastorny je v Satyriconu, ve Městě žen, dokonce i v Casanovovi. Mastorna je jako vrak potopené lodi, ze kterého z hlubin dál proudí radioaktivita. Ten projekt inspiruje mé následující filmy, ale nijak mu to neubírá na celistvosti. Ani neukusuje nic z jeho příběhu. Víc k tomu teď nemohu dodat. Nepřestávám si namlouvat, že Mastornu jednou natočím. Jistě chápu. Ale když si natáčel Sladký život, nebyl jsem tvým hrdinou? Nebyl jsem ve filmu 8,5 dobrý? Ano, Marcello, ale to byly jiné filmy, jiné postavy. Ne, Federico. Ty už tomu nevěříš. Jako by se zbál. Kdybys věřil, že dokážu být Mastornou, automaticky bych se jim stal. K Mastornovi jsem měl odlišný přístup než Fellini. Snažil jsem se s ním o tom mluvit. Myslíte si, že když natočíte tenhle film, zemřete? Ano, ale ne v tom smyslu, jak si myslíte. Znovu se narodíte. Po natočení toho filmu z vás bude jiný člověk. Jenže on byl pověrčivý. Ptal se mě, jestli jsem bral drogy. Řekl mi, že si vzal LSD a že měl pocit, jako by procházel řadou dveří a pokojů. Síla určitého typu zkušenosti, získané bez nějakého vedení, kterou jsem prožil díky přirozenému daru, nebo možná dílem různých náhod, mě přivedla ke zjitřenému vnímání. Ale ten neřízený prožitek někdy vyvolal v mé představivosti příliš velké rozrušení a do určité míry i komplikace, co se vnímání týče. Susi, la tua maestra, ascoltala, seguila.
Forse ho bevuto un po'. Giulietta, che fai? Myslím, že pro umělce nebo pro tvůrce není nijak přínosné, když si příliš uvědomuje proces vzniku díla. Přílišná znalost toho procesu mi připadá škodlivá. Překáží a hrozí, že přeruší přívod základní, životně důležité a nepostradatelné energie jménem spontaneita. Spontaneita, tajemství života. Podle mého názoru není jediným platným estetickým kritériem pro posuzování uměleckého díla to, zda je krásné nebo ošklivé. To může být podle různých parametrů či kánonů, různých estetických hledisek, která vznikala v průběhu staletí v závislosti na úhlech pohledu. Záleží na tom, zda je to dílo vitální. Právě tahle definice mi asi vyhovuje nejvíc. To mi umožňuje kontakt s uměleckým dílem určitého tvůrce, ať už je to malíř nebo jiný umělec. Freud všechno vysvětluje. Fellini neměl rád lidi, kteří jen vysvětlují, je to takhle nebo takhle. Miloval Junga, protože byl jako sedlák, venkovan, kouzelník. Jung vás vezme za ruku, jdete až na okraj propasti, nočních můr, do neznáma a tam vám řekne, tak se dívej. Není pochyb o tom, že psychika tvůrce psychika umělce je živena psychickými traumaty, zraněními a ranami na duši. Neuróza má povahu prozřetelnosti v tom smyslu, že pomáhá vybudovat svého druhu sklad, jeskyni naplněnou poklady, odkud lze potom brát plnými hrstmi. Všechny pohádky vyprávějí o pokladech na mořském dně nebo v jeskyni, střežených nestvůrami a draky. Ale abyste se dostali k pokladu, musíte ty draky nejdřív přemoci. A právě tohle nebezpečí vedlo velké umělce k tomu, že se stotožnili se silně neurotickými a psychotickými stránkami toho všeho. A potom platili vysokou cenu za to, že se bez ochrany psychoanalýzy dostali moc blízko k některým pravdám. Psychoanalýza v těch dobách nepředstavovala pomyslný azbest chránící před plameny, do něhož se tvůrce oblékne dřív, než vstoupí do magnetismem nabitých dimenzí. Osobně jsem měl i v tomhle neobyčejné štěstí a nenesu si žádné stigma. Stigmate da mostrare.
In fondo è colpa sua. Che cosa pretende dagli altri? Perché? Credi che io non lo sappia? Come sei noiosina, anche tu. Ah, ma non ti si può dire proprio niente. Quanto sei buffo con quel cappellaccio truccato da vecchio. Io non capisco. Incontro una ragazza che lo può far rinascere, che gli ridà vita. E lui la rifiuta. Perché non ci crede più? Perché non sa voler bene. Perché non è vero che una donna possa cambiare un uomo. Perché non sa voler bene. E perché soprattutto non mi va di raccontare un'altra storia bugiarda. Perché non sa voler bene. Mi dispiace, Claudia, di averti fatta venire fin quassù. Ti domando scusa. Che imbroglione che sei. Allora non c'è questa parte nel film. Hai ragione tu, sai. Non c'è la parte nel film. Non c'è neanche il film. Non c'è niente di niente da nessuna parte. Prosím pozor. Z důvodu technických potíží jsme byli nuceni nouzově přistát. Mi sembrava di avere le idee così chiare. Volevo fare un film onesto, senza bugie di nessun genere. Mi pareva di avere qualcosa di così semplice da dire. Un film che potesse essere utile un po' a tutti, che aiutasse a seppellire per sempre tutto quello che di morto ci portiamo dentro. E invece io sono il primo a non avere il coraggio di seppellire proprio niente. Adesso ho la testa piena di confusione. Questa torre tra i piedi. Chissà perché le cose sono andate così. A che punto avrò sbagliato strada? Non ho proprio niente da dire, ma voglio dirlo lo stesso. Myslím, že je třeba život vykládat, interpretovat. Jinak by byl ponechán na pospas sám sobě. A nejspíš by působil tak, že nemá smysl, že je prázdný a hrozný. Naproti tomu umění nás utěšuje, uklidňuje, promlouvá k nám a působí na nás nesmírně ochranitelsky. Nutí nás přemýšlet o životě, který by sám o sobě nebyl ničím jiným než tlukotem srdce, trávením žaludku, dýcháním plic a očima plnýma obrazů beze smyslu. Umění je podle mě tím nejúspěšnějším pokusem vštípit člověku potřebu náboženského cítění, ať už je jakékoliv.
Od určitého věku se myšlenka na smrt vkrádá stále častěji. Já mám ale to štěstí, že jsem obdařen zvláštním duševním mechanismem, díky kterému se veškerá neštěstí, strachy, dluhy a závazky proměňují v námět na příběh. Podle mě jde o šťastný cynismus tvůrce, který si myslí, že přišel na svět jen proto, aby o něm vyprávěl ostatním lidem. Autorovo dílo může být svědectvím o plynoucím životě, o ročních obdobích, o fyzickém chátrání, o postupujícím stáří, o možnosti odejít, nebýt, neposkytovat už rozhovory, nebýt už obklopen přáteli, kteří přijeli zdaleka a dlouho na vás čekali. O smrti se vždycky mluví v literatuře. Ve skutečnosti je to jinak. Můžete si vymyslet tisíce hypotéz. Můžete přečíst nespočet svědectví, ale myslím, že smrt nikdy doopravdy neuchopíte. Tu sei la mamma, vero? Quante lacrime, figlio mio, quante lacrime. Papà, aspetta. Abbiamo parlato così poco tra noi. Ma che cos'è questo posto? Come ti trovi qui? Non ho ancora capito bene, Guido. Ma va meglio. Va molto meglio. Nei primi tempi, vedi figliuolo, nei primi tempi... Guido, io faccio quello che posso, che devo fare di più? Povero Guido, devi essere stanco. Vuoi che torniamo a casa? Sono Luisa, tua moglie, non mi riconosci. Cosa stai pensando? Nemám pocit, že čas plyne. Mám dojem, že jsem pořád na place a všechno kolem je nachystáno. Dekorace, obrazy, lidé, pocity, barvy. A tak to bylo vždycky. Od chvíle, co žiju filmy, co točím filmy, jako by se čas zastavil. Mám pocit, že je to stále jeden den. Vždycky jsem byl ve filmovém ateliéru s megafonem v ruce. Křičel, hrál si na šarlatána, klauna, ochránce veřejného pořádku, generála. Někdy se mi vracejí vzpomínky z posledních 40 let. Obklopuje mě tma a světlo. Tma nade mnou a světlo kolem. Pohybuje se tu řada stínů, které mám uspořádat. Zdá se mi, že můj život byl stravován. Je stále stravován tímhle obrazem.
České znění připravili Martin Zahálka, Viktor Dvořák, Zbyšek Horák, Andrea Elsnerová, Kateřina Lojdová, Marek Libert, Michal Jagelka, Irena Novotná, Renata Jarošová, Leoš Martinek, Markéta Vyšínová, Daniel Macho, Pavel Fuchs a Tereza Zíková. Česká televize 2025.